Já si chouká ten chlup z toho nosu. Já si ho jdu vystřihnout. Ne. Tak. Ukáž kontrola. A toho holuba jsi tam nechal záměrně? Jo. Já se ho pěstuju. Ten je hnusný. To je můj... Furt ti kouká tady chlup, ty je tak co dělá. Jdeme pro pinzetu, oni to vůbec ne, způsobí. Pinzetu ne. Jo. Ty vole, my v pořadu, kde probíhají tyhle gastronomické orgie, tak řešíme chlupy z nosu. Já, jau. Bolí to tak strašně moc? Jo. Kecáš. Myslíš, když jsem ti holila břicho? Jo. Tak začneme. Tak, začínám. Čau, máme tady konečně prosinec, proto jsem... Čau, máme... Čau, máme tady prosinec, to znamená, že se nám blíží Vánoce. To znamená, že bych rád ve svých videích navodil nějakou vánoční atmosféru, proto jsem nahodil svůj vánoční outfit, svůj klobouk, svůj kouli. Klobouk? Jaký klobouk? Klobouk. Chtěl jsem říct čepici. Čepičku. No a vítám vás u dnešní bašty. Dneska tady mám svýho pomocníka, svoji oblíbenou přítelkyni. To zní, když jich mám víc. Tvojí oblíbenou instagramerku, přítelkyni, která to se mnou už táhne dneska 3 roky. Dokážete si představit, co to je za vztah, že na naše výročí točíme na jeho YouTube kanál Baštu? Nejlepší vztah takhle, ever. Takhle trávíme výročí, jestli vás to zajímá. No a proto dnešní bašta bude i trošičku víc vánočně laděná. Budeme dělat totiž cukroví. Možná lehce netradiční cukroví, ale velmi snadný cukroví. Dneska máme v plánu takovýhle košičky. Nemáš ten balík. Tam. Důležitá věc. Dnešní bašta je sponzorovaná značkou Actin. Za což děkujeme, protože nám poslala do dnešní bašty balík plný surovin, ze kterých dnešní recept budeme připravovat. Odkaz na ty suroviny, když tak najdete dole v popise videa. No prostě musí vyznít, že tam nebudeš mít nalinkovaný ty suroviny jednu po druhou, ale že tam máš odkaz, kde je vlastně vytvořený seznam všech těch surovin, který jsi vlastně použil. Takže, co budeme potřebovat? Jako první tady máme minutový vločky. Co sleduju různí lidi na Instagramu, tak se ty vločky hrozně vychvalovaly, takže já jsem na ně sama jako zvědavá, že prej, když člověk ochutná tyhle vločky, tak zjistí, že nejsou vločky jako vločky. Takže mám docela vysoký očekávání. Dál budeme potřebovat štrouhaný kokoš. Máme tady oříšky. Pak tady máme ořechový másla. Tohle máslo je naprosto geniální. Když to jíte, tak vlastně já bych řekl, že ani jako skoro nepoznáte, že byste jedli nějaký jako oříškový máslo. Hodně tekutý, ale když třeba strážete ty vločky, tak tím krásně jako jenom pokape, že to není v té tuhý konzistenci, že do toho dáš jako lžičku, ale... Pak tady máme tohle lísko oříškový máslo a to má ještě navíc v sobě nějaký obsah proteinu. Jako poslední tady máme čekankový syrup, což je vlastně sladidlo, nebo sladidlo. Je to alternativou nějakého sladidla s tím, že to má ale vysoký obsah vlákniny, takže kromě jako oslazení z toho máte i něco dobrýho pro sebe. A zrovna vláknina je něco, co si myslím, že nikdo z nás nemá jako dostatek v stravě. A ještě nám tam přibalili roušku. Jo, dárek. Takže suroviny v tuhletu chvíli bychom měli přichystaný. Máš nastudovaný recept? Já? A já? Takže v první řadě budeme připravovat těsto a to budeme vytvářet ze směsi, kterou musíme rozsekat v sekáčku, mixéru. Prostě v něčem takovémhle. Můžeš mi říct, jak z tohleto mohlo uklidit do čistého nádobí? Tě zabiju normálně. Takže to si přichystáme. Máš tady popít tomu kafíčko v klídku prostě. A lidi, jo, je super mít pomocníka tady. No a množství surovin budeme odměřovat pomocí polívkové lžíce. To jsou polívkový lžíc vloče. 4 lžíce vlašských ořechů a mandlí. To znamená, že 2 a 2 bych asi dal. Pak tam máme kokos. Tady máš kokos. A kokos jsou 3 polívkové lžíce. Mně se hrozně líbí ty pytlíčky, že jsou jako uzavíratelný. Stejně si to pak přesypem. Teď budeme potřebovat vodu. Potřebujeme 6 polívkových lžic vody. A trošku čekankovýho syrupu. Jen tak jako lehce to zakápneme. To už stačí, ne? Teda takhle, ono to je sladidlo, jo? Ono, já si nestěžuju, ono to aspoň bude sladší, jo? Tak. No a všechno společně rozmixujeme. Čímž nám vznikne těsto? Já myslím, že je dobrý. Já si myslím, že... Dobrý, ne? Dobrý. Necháš to. Připravíme si košíčky.
No a já dám mezi tím předehřát troubu na 180 stupňů. Jsem týhle ještě zatím neudělal vůbec nic, abys věděla, jako... Předehřál si troubu. Nebuď na sebe tak přísnej. Jo, to je fakt. A postup je teď následující. Do každého košíčku prdneme bobek těsta, no a pomocí lžičky ho rozmažem po stranách košíčku. My to tam rovnou flákáme, ale v případě, že byste používali nějaký silikonový formičky, to znamená ne jednorázový, tak se doporučuje ty formičky předtím vymazat. To je strašný. To je příšerný, táto. Já se snažím vždycky soustředit na to, aby ty dna nebyly tam děravý. To jako Katě tam udělala díry, tak se tady snažím za ní opravovat, protože je naprosto neschopná. To jsem nezmínil. Takže si to myslíš, akorát to nezmínil? Přesně tak. Ty vole. Dostě, já končím. Jinak, jestli jste se mě ptali na to, jestli jsem pořád ještě pod pantoflák. My jsme umělci. Takovýhle umělecký díla, to jsem hodně dlouho neviděl. No to dá do trouby. No a v troubě to zůstane nějakých 10-15 minut. Myslíš, že je to hotový? Já nevím, hlavně to vypadá úplně hrozně. No ty okraje vypadají, že už jsou. No takhle, dál, díl už bych tam rozhodně nedával. Přesně ne, to už by bylo moc pálený. Ale jinak to vypadá dobře. Každopádně. Košíčky v tuhletu chvíli nechám vychladnout, no a mezi tím si začnu připravovat náplň. Náplň toho košíčku samozřejmě teďkon bude na vaší fantazii. Do toho košíčku si můžete dát, co máte rádi, co sami preferujete. Já, protože mám rád banány, tak tam šoupnu banán. A taky hlavně z důvodu, že tyhle ty banány už jsou potřeba sdělat. No a protože těch košíčků mám 9, budu potřebovat taky jenom 9 kousků banánu. No a na dno každého košíčku přijde jeden banán. Babán. No a teď přicházejí na řadu ty oříškový másla. Začneme tím světlým máslem. Promíchávám to pěkně od spodu, tak naberu lžičku, pěkně to zakápnu. Možná budu potřebovat víc než jednu. No a stejný postup provedeme úplně u každého košíčku. Vypadá to dobře, co? Vypadá to hrozně dobře. Jako normálně by to vyšlo, tak akorát si myslím, ale pravda je taková, že ještě než jsme začali točit baštu, tak jsme ho tady ochutnávali. A já jsem ochutnával ještě v mezičase. Cože? Důležitý tip, pokud chcete, aby vaše cukroví vypadalo dobře, nechte ho dělat vaší drahou polovičku, tu šikovnější samozřejmě. Tak která v téhle místnosti? V téhle domácnosti? To je ta růžová. Myslíš, jo? Jo. Simtě, kdybych to dělal já, tak už to hoří normálně, jako. No a než tam dáme tohleto máslo, tohleto by mělo stuhnout, aby se to nepromíchalo. Takže teďko to půjde do ledničky a za chvilku jsme zpátky. Tak, jak jsme na tom? Po asi hodině v ledničce všechno krásně zatuhlo. Takže košíčky vyndávám, protože teďkon mě čeká práce s tímhletím. Ta konzistence tohle toho lískooříškového másla je hodně tekutá, což mi právě využijem. Takže já beru takhle lžičku a jenom to takhle okapu. Tím bych měl druhou vrstvu másla hotovou. A teď ještě na úplný dozdobení beru ještě jednou strouhaný kokos a decentně to pomocí něho dozdobím. No a tím košíčky mám dozdobený, takže teď už mi jenom zbývá to opět zase tak zhruba na hodinku hodit do lednice. No a jestliže nám to zatuhlo, jakože nám to zatuhlo, tak máme hotovo. Káťa se mi mezi tím proměnila v soba. Vyber si. Jak to hodnotíš vizuálně? To nejhorší je schovaný, takže to vypadá docela dobře. Možná jsme to mohli nechat pít ještě chvilku. Nejlepší je dobrý. Ten banán mi tam moc chutná. Mně taky. A ta kombinace celkově toho másla právě s tím banánem. Teď důležitá otázka. Dá se to žrát?
Já se dočerám. Jaký to je? Výborný. A kolik vám za to Káťa dala? Stovku. Jenom? Takže mi dala dvě, takže znamená, že to je skvělý, jo? Ne, je to fantastický.